Může. Čau lidi, já jsem Kecka.cz a vítám vás u nového videa z Horse v parkouru. Toto video bude i s vzácným hostem a je to Jalky. Ahoj. Takže první kolo budeš zadávat ty. OK. Ale já mám úplně na nic boty, OK? Mám nějaký sandále. To nevadí. Je 27 stupňů, tak tak... Já ti zadám deše. Kámo, je 27 stupňů, tak nemůžeš být... Ty deše neumíš, viď? On deše neumí. S Keckou se nemůže porovnávat parkour. Ty vole. Takže ještě 2 pokusy. Nebo 1. Máme po každý 2 pokusy a na zadávání máme 1. Dělej tam meziskok. No takže začíná. Vždycky mi to... Počkej, zadáváš vlastně. Můžeš jenom jednou, takže zadáváš toho. Takový... No. Co? Je dobrý. Ty udělal deše, ne? No OK, tak jsem udělal deše, no. Ale prosím, nedělej tam to, co si dělali. Dobře. Dobře? Tak. Zadávám. Zadávám. Zadáváš, kámo. Tak zadej něco prostě. Co Konga? To neumím, ale. To neumím. Tak jsi neměl vybírat Horse. Tvůj problém, že jsi vybral Horse na natáčení. A teď ještě jeden pokus. Můžu to stát i toho? Jo, to je jedno. No, takže jsi o. Zadáváš. Ne, on zadá tam to do prdelky. Ne. Co to bylo? Kurva, on to zadal. Nemáš. No vidíš. A zadáváš. No ty to máš těžký. Co tohle? King Kong. King Kong, královský Kong. A my zadáš mi třeba My Gary. Dělej. Nepouštěj tu ruku. Si to moc zasekáváš. Takže máš sero. Počkej, já se podívám, jaký to bude, když to... Jo, na tom sluníčku to se dá. Zadávám. Cože, vole? Hele, co se? Ty zadáváš. No, ty? Když dělám můj trik. Tak to můžeš dělat i tady. Nemusíš na tom kolotoči, protože ono to sluníčko funguje. To prčic. Aj. To jsi to skočil. To je lehký. Jo. Tak já... Jo, yes. Jo. Jo, guys. Jo, guys. Jo, guys. Ach. Tak. Kámo, opakuješ. Koukej, co se mi stalo. Les. No dobře. A zadáváš. Zadávám. No, teď. Já to zadám
to bude to stejně, jenom že to skočím na ten písek. Cože vole, ale já to nedokážu. Mám štěstí, že jsem vůbec dokázala skočit vůbec na jednu nohu. Ještě musíš to skočit. Lidi, koukejte na tu odřeninu. Ale. Musíš to skočit až na ten písek. Kámo, až na ten písek. Jo. Kámo, to nedá. Ne? Ne. Ale on bude mít co, hele. Co? Jemu zbývá poslední písmenko. Jemu zbývá poslední písmenko. Počkej, ty zadáváš. No. Jemu zbývá. Jo. Já nevím, co zadat. Já nevím. Jo, už vím. Tak si dej třeba Pop Vault, což je side speed, jakoby. Sakra. On zadá Pop Vault. Co já umím Pop Vault? Já umím Pop Vault. Tak, ty zadáváš. Jo, já vím, co mu zadám. To nevím. Ne, Luky. Já tady dám taky, Zad? Jasně. s tou kamerou tak dobrý. Ty vole. A koukejte, jak budu mít... On to neumí precem ze stola ani na tohle. A já to umím i přes tohle, takže... Jejda. Au. Co bude trest? Ještě jeden pokus. Já vím, co bude. Musíš... Nevím. 50 dřepů. No, 50 dřepů, dělej. Tak jo, tak ty to počítej. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ty to nebudu počítat. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, to stačí. Protože ty než... No tak... Ne, pozdrav. Říkám, že to stačí. Pro tohleto video by to bylo všechno. A čau a dejte odběr mě i já Lukimu. A čau.